Zdarec lidi, Mike Godwin je tady dneska na tripu zase jiným. Rozumíme si? Ne, gear vlog, pohoda. Hele, jedeme do Prahy testovat Segway. Segway a la invalidní vozík. Takže Ondráš Možnár. Jarča, čau, tebe vždycky zapomenu. Renata, omlouvám se. Zase strašný kanál, tyjo, prostě. Renata, to už tyko možná se nezapomenu. Každopádně, proč na gear vlog? Protože jedeme testovat Segway, nejedeme vapovat. No dobře, jedeme taky, že jo, vapujeme všude, kde to jde, a i tam, kde se nesmí, tam, kde se může, ne, tam, kde se nesmí, nevapujeme, takový hovada nejsme. Podej mi to! Ale každopádně jsem strašně zvědavý, protože to chci zkoušet taky, a Ondráš je úplně natěšený. Hele, normálně jak baletka. Ne, úplně. Lidi, pomozte nám, sakra, on furt nadává, že je to drahé, pomozte nám ho k tomu dokopat. Opět drahý, tož normální ubručený škrt a my mu to vysvětlíme, že se bude utrácet, že jo? Do Prahy? Ty jdeš sám do Prahy? Ty nás tady necháš, máš tomu taky co říct? No já radši ne. Normálně, Ondro, prosím, proč jsi takový kolenovrt? Ne, Ondra má jednu jedinou podmínku, musí se to vejít do kufru od auta a pak už odjíždíme, hned prej odjíždíme ze Segwayem. Jo. Bez debat, já se na to pekěším, až to probnu. Ale já chci vyzkoušet fakt ten invalidní vozík jako Segway, ne normální, protože jsem strašně zvědavý, jak se na tom prostě pohybuje. Že na tomhle už jsem jel, a jsem byl taky donucen jaksi okolnostma, tak chci právě vyzkoušet. To bude peckat, jo? Úplně se na to hrozně těším. No a teďkom teda sedíme, zatím se tady vykrmujeme, přesně v půlce cesty mezi Brnem a Prahou. A je to tady fakt pecka. Tyjo, normálně takový jako švédský stůl. Sice to není nejlevnější, ale strašně dobrý a všechno dělaný přímo na místě, stojí to za to. Takže je nám tady fajn, že jo? A teď si dáme kafe a zákusek. A teď si dáme deli. Takže jo, hele, další záběry až v Praze a ze Segwaye a budeme prostě drangit, budeme s Ondrou dávat závody, dáme rally. Tak mě budeš vozit v klíně, když mě to nepůjčíš. Nebudu tě vozit v klíně. Budeš muset. Přede mnou tě poženu. Mě chce přejet, ale už mi to slibuje, kdo ví jak dlouho, že mě rozjezdí. Tak jo lidi, hele, za chvilku se uvidíme zase dál. To má jako celé, víš, jako se zadu. A už jsme tady a půjdeme testovat Segway. Jsem na to obrovsky zvědavý. Úplně hofo. Stojíme tak debilně, že říkám Ondrovi, nebudeš mít pruser? Budu. Co už? Tohle bereme pro Ondru. Dvě ruce, což je podstatný především pro deštník, protože na běžný vozíku se prostě v dešti vozit jezdit nedá, jo, telefon a různý jiný vychytávky. Tak, když mi trošku se dejte dozadu, abych měl víc prostoru, protože samozřejmě já nemusím nakládat tělo, všechno se dělá samo, to znamená jenom ty náklady. Prostě mi trošku upnout. Samozřejmě můžu vyjíždět nějaké jednoduché překážky, jo, to znamená, jsem to samozřejmě trošku upnul, ale i to se dá zvládnout, takže nějaký patníčky, nerovnosti, ty vůbec v podstatě nic nedělají starosti, jo, takže přibíjí se na mnou, otočím se. Tady samozřejmě máme absolutně rovný terén, to znamená, je to tady jednodušší. V tom terénu až to zkusím a ten kudek je to něco náročnější, kde musíte vyrovnávat ty nerovné stráční. Já vám tam stavčím to. Sesli. Potřebuji nohy, protože... To můžeme vyřešit jednoduše. Pro vám sem dám ty. Jo, tam jsou tak pěkně. Takový ty, aby vám... Aby vám ty nohy nešly moc do strany. Tak.
Ten vozík je absolutně fantastický prostě, to je bez debat. Já jsem potom zvědavý, až budeme dělat velkou okružní cestu kolem Prahy, my se projdeme, Ondra se projede. A já jsem potom zvědavý na jeho osobní dojmy, protože zatím je to něco mezi mračením, urputným snažením a usmíváním se jak sluníčko. Je ta nervóza. Nervóza, ano. Já jsem fakt strašně zvědavý potom na jeho dojmy, co řekne. No to bude absolutní pecka. No teďkom to je absolutní pecka. Hej, ty trény, který si jel, přejel. Ty bláho. Bomba. Tady se vyplatí investovat každou korunu v tomhle. No nic, jdu ho zase natáčet, jdu ho prudit. Se vracíme z Prahy po testu Segwaye. Za mě je úplně nádherný, paráda, prostě vypadá to super. Jaké jsou tvoje dojmy, Ondro, z užívání? Jak to mám říct? Boží, boží, boží. Superové. Totálně to chci hned zítra mě doma. To je perfektní. Já když jsem tě viděl, ty jak krosíš přes prostě kočičí hlavy, chodník, nic, žádný problém. Tráva, kopeček, skopeček, nic, žádný problém. A byli jsme na místech, tyjo, kam prostě pro vozičkáře je víceméně nemožný, se dostat. Jo? Úplně v pohodě, jsme si tam vyjeli, pokochali se výhledem po Praze. Pecka. Ty říkáš spokojenost. Jo, naprosto. Je to must vape, must have? Na mě radši česky. Jako... Musíš to mít prostě. Musím to mít. Musí to mít. Dneska večer to chci mít. Gurbinovo must. Prostě musím. Paráda. A ty budeš za měsíc dodaný, že? Když to objednám, protože měsíc to bude. Takže měsíc si budeš hrát na Segwaye a pak už budeš drandit. Teď budu měsíc ležet. A záda tak bolí? Záda bolí, no, záda cítím. Namáhá jiný svaly totiž. Je to... Na to musí zvyknout, že jo? Zase něco jiného. Ale samostatnost k nezaplacení. Volnost pohybu, ty jo. Ne, to neskutečný. Ty kočičí hlavy, ty obrovské, ty díry v tom. Koleje, všecko. Koleje. Nikde žádný problém. Do kopečka, žádný problém. Nic ho nezastavilo prostě, ale nic. A mě se strašně líbilo, když jsem tě viděl fakt jak ze začátku. Jsi tak jako opatrně na tom jenom zkoušel a na koncu jsi přidával, ubíral, poodjížděl. Měl jsem z toho tak... jako velký respekt, jako když jsem ho viděl na tom, jako já jsem na tom seděl. Nebyl jsem si vůbec jistý, jako vůbec.
ale potom už když jsme jeli zpátky, mi to vůbec nedocházelo, jak by se to ovládalo samo. Jako. Jasně, intuitivní, no jasně. Hele, super, perfektní. Takže brzo budeme drangit s Ondrášem po Brně, tyjo. Bude pecka, to bude úplně super. Ale hlavně se těším, až ho budu štvát a on mi prostě ujede, tyjo. Hele lidi, díky za koukání, mějte se fajn, odebírat, lajkovat, sdílet, jako vždycky, znáte to. A komentovat, co vás zajímá, co se vám na tom líbilo, budeme za to rádi. A pak samozřejmě uděláme video z vybalovačky, z první projítěčky a takovýhle, jasně. Mějte se, čau, čau, čau. Možná Robi se taky loučí, čauec. Čau, čau, zdarec.